1 Thessalonians 5. První Tesalonickým, 5. kapitola. We have seen how Jesus' words regarding setting dates for the second coming were fulfilled in Thessalonians. Byli jsme svědky toho, jak Pavel mluvil o snaze stanovit nějaký přesný datum druhého příchodu. The Thessalonian believers were ignoring the teaching of Jesus. A tesaloničtí v tomhle směru byli vlastně ignorovali Ježíšovo učení. To not get too excited about times and dates. Který říkal, abychom nelpěli na čase a hodině. It's interesting that this phrase in verse 3, peace and safety. Je zajímavé, že ten citát, který se objevuje ve 3. verši, je pokoj, nic nehrozí. Which was a slogan of the Roman Empire. To byl vlastně jakýsi slogan římské říše. Nobody likes to be occupied. Nikdo není rád, když je jeho země okupovaná. But the Romans said being occupied is better than other options you have. Ale Římané přesvědčovali ty národy, které si porobili, že být pod římskou nadvládou je lepší než jakákoliv jiná možnost. We have provided for you peace and safety. Vždyť díky nám je pokoj a nic nehrozí. And in that context, it can be hard for people to focus on the second coming. A v takovém kontextu, kdy vlastně si žijete pohodlný život, je obtížné soustředit se na druhý příchod. Because the present life is so good, you don't think about the future. Život je prostě pohodlný, klidný a vy se nemusíte zabývat budoucností. So Paul is speaking directly to that time and place. Pavel mluví přímo k nim. In a time of peace and safety. Těm, kteří zažívají pokoj, kdy nic nehrozí. God's end time event will come suddenly as a surprise. A potom přijde jakási boží odpověď, náhle, bez varování. Let's read verses 4 and 5. Pojďme přečíst verše 4. a 5. Vy však, bratří, nejste ve tmě, aby vás ten den mohl překvapit jako zloděj. Vy všichni jste synové světla a synové dne. Nepatříme noci ani temnotě. Remember we talked about the two sides of judgment. Pamatujete, jak jsme mluvili o dvou stranách soudu? Judgment has a positive side and negative side. Tedy té pozitivní i negativní. And that is true here in chapter 5. A tady je to také tak. Unbelievers will be surprised by the events of the second coming. Nevěřící budou překvapeni tím, když přijde druhý příchod. And they will not escape. Oni neuniknou. Destruction will come upon them. Budou zničeni. But the believers, he says, will not be surprised. Nicméně věřící, říká Pavel, nebudou překvapeni. They will live in the light. Oni žijí ve světle. And God's Spirit will be with them. Bude s nimi duch Boží. And they will come to be ready when the time comes. A až přijde ten čas, budou připraveni. So the important thing is to live in constant readiness. Je důležité žít v trvalé připravenosti. That when you do that, you will not be surprised by the ups and downs of circumstance. Díky tomu nás ty vnější okolnosti nemohou překvapit, různé zlomy. So what does it mean to be ready? Co znamená být připraven? Walking in the light is a nice metaphor, but it doesn't say much. Když Pavel říká, že chodíme ve světle, je to půvabná metafora, ale co znamená? So Paul goes in verses 6 to 8 to say more about what it means to be ready. A v 6. až 8. verši Pavel dále vysvětluje, co tím myslí, že máme být připraveni. So let's read those verses. Yes, let's. Nespěme tedy jako ostatní, nýbrž bděme a buďme střízliví. Ti, kdo spí, spí v noci, a kdo se opíjejí, opíjejí se v noci. My však, kteří patříme dni, buďme střízliví, oblecme si víru a lásku jako pancíř a naději na spásu jako přílbu. Up to verse 8? Yeah. Mm-hmm. You read verse 8? Yes, I Okay, did. good. All right. So here Paul gives 3 counsels for being ready. Pavel nám tam dává 3 pokyny, kterými vysvětluje, co znamená být připraven. If you want to be ready for the second coming of Jesus, you'll want to do these 3 things. Pokud chcete být připraveni na druhý příchod Kristův, udělejte tyto 3 věci. First of all, he says, be awake. Za prvé říká, nespěme. Stay awake. Buďme vzhůru. Now that's a metaphor once again. To je samozřejmě znovu metafora. It's meant in a spiritual sense. Myslí se duchovně. But what does it mean to stay awake? Ale co to znamená být duchovně vzhůru? I think one thing we've come to understand at Loma Linda Myslím si, že jedna z věcí, ke které jsme dospěli na univerzitě Loma Linda, is that most people don't live in the present.
je, že většina lidí nežije v přítomném okamžiku. They either live with the memories of the past, Buď se zabývají tolik minulostí, as we've talked about in the last few days, jak jsme o tom už mluvili, or they may live anticipating things in the future. a nebo neustále přemýšlejí o tom, co bude. But we're living in the present. Ale my přece žijeme teď a tady. And to live in the present is to be focused on what is happening in the present. A žít v přítomném okamžiku znamená být soustředěný na přítomnost. Readiness means to be very attentive to how you are thinking and feeling and other people that you're relating to. Znamená to citlivost na to, jak přemýšlíme, co cítíme a na lidi, kteří jsou kolem nás. And if your mind is in the past and the future all the time, then you're not living in the present. Pokud vaše mysl bloudí neustále v minulosti nebo se zabývá budoucností, potom nemůžete žít tady a teď. And I'm not sure that the internet helps us very much with this. Nejsem si jistý, jestli internet je v tomhle dobrá věc. Because the internet is full of things that were posted in the past. Protože ten je plný věcí, které tam byly dané v minulosti. And many people predicting things that will happen in the future. A zároveň plno různých předpovědí o tom, co přinese budoucnost. So living in the present can be a challenge. Žít právě teď a tady může být problémem. Let's just imagine that you're listening to a sermon. Představme si, že posloucháme kázání, And let's imagine the sermon takes 30 minutes. které trvá tak 30 minut. How many of those 30 minutes are you focused on what is said? Kolik z těch 30 minut jste opravdu soustředí na to, co se říká? And how much of that time are you thinking about what happened yesterday or last year? A kolik času strávíte tím, že přemýšlíte o tom, co se stalo včera, jestli jste připálili polívku, anebo loni? And how much of that time are you thinking about what you want to do tomorrow or next week? A nebo co budete vařit zítra k obědu, nebo za týden zase jete na zahrádku? No, I'm not asking you to answer right now. Nemusíte odpovídat, But I think if we all think about it, nicméně, když o tom budeme přemýšlet, we realize most of us spend more time in the future and in the past than we do in the present. tak zjistíme, že naše mysl často bloudí v minulosti nebo se zabývá budoucností, ale ne přítomností. And Paul says, stay awake. Ale Pavel říká, buďte vzhůru, buďte bdělí. Because the present is the one thing you can do something about. Vždyť jenom teď je chvíle, kterou můžete ovlivnit. You can't change the past. Nemůžete změnit minulost And you can't live in the future, a nemůžete žít v budoucnosti. but you can change what you are doing and thinking right now. Ale to, co můžete změnit, je dnešek, jak přemýšlíte a co děláte. So Paul invites us to be awake to reality. Pavel nás vede k tomu, abychom byli bdělí v reálném světě. His second advice is to be sober. Jeho druhý pokyn je, abychom byli střízliví. In the metaphor, the opposite is to be drunk. Logicky, metaforicky opozitem je být opilý. When you're drunk, you may not be thinking of the past or the future. Když jste opilí, tak nepřemýšlíte o minulosti ani o budoucnosti. But you're still not in the present, really. Ale ani v přítomnosti nejste úplně. You're living in some fantasy of the present. Žijete v nějakém fantazijním světě té přítomnosti. So to be drunk is definitely not to be engaged in the reality of what needs to happen right now. Ani opilost určitě neznamená být v kontaktu s realitou, kterou prožíváme teď. To be sober is to have a clear mind. Být střízlivý znamená mít jasnou mysl. To be deeply engaged with reality. A být v kontaktu s realitou. And for the ancients, starověcí lidé, sober as a metaphor also meant ethical restraint. Střízlivost jako metafora znamenala také jakýsi eticky zdrženlivý postoj. To be sober also meant to do the right thing. Být střízlivý znamenalo dělat tu správnou věc. To act now in a way that will not make trouble for the future. Jednat dnes tak, aby v budoucnu důsledky toho jednání nebyly problematické. We've probably all looked back at relationships in the past that have negatively affected our present. Každý z nás by pravděpodobně našel ve svém minulém životě nějaký vztah, který negativně ovlivnil to, co žijeme právě teď. But Paul invites us to live in the present in such a way that we don't repeat those mistakes and make the future even worse. A Pavel říká, abychom dnes žili právě tak, abychom neopakovali ty minulé chyby a naše budoucnost díky tomu netrpěla. When we do spend time in the past, we need to learn from the mistakes of the past. Pokud přemýšlíme o minulosti, je to proto, abychom se poučili z minulých chyb. And that should make us sober. Díky tomu buďme střízliví.
He also tells us here to be armed. A dále říká, že bychom měli být ozbrojeni. Being ready for Jesus' coming is like being a soldier who is on watch. Být připraven na druhý příchod znamená být jako voják, který je na hlídce. The watching soldier isn't much use if he's not armed. Takový voják je celkem k ničemu, pokud nemá připravené zbraně. If he's not prepared for whatever surprises will come. Pokud není připraven na to, že může být překvapen, zaskočen. And you know that in the New Testament there's several places where it talks about the armor of God. Víte, že Nový zákon několikrát používá tu metaforu jakéhosi pancíře božího. This is one of them. A to je jedno z nich. Ephesians chapter 6 is another. Efeským 6. kapitola, to je jiný popis takové zbroje. 2 Corinthians 10 is still another. Nebo 2. Korinským 10. And these armor texts are texts that give us clues of the kind of spiritual life that will have us ready for Jesus' coming. A Pavel díky té metafoře o zbroji mluví o jednotlivých prvcích, které náš duchovní život musí mít, abychom byli připraveni na druhý příchod. It is interesting that for Paul here, the armor that is recommended is faith, love, and hope. Zajímavé je to, že Pavel doporučuje zbroj, která zahrnuje víru, naději a lásku. The same three that he was talking about at the beginning of the book. Tu stejnou triádu, o které mluvil již na začátku své knihy. The same three that you find in 1 Corinthians. A kterou najdeme i v 1. Korinským. 1 Corinthians will teach you how to love. 1. Korinským se soustředuje na to, jak milovat. But 1 Thessalonians will teach you how to hope. Ale 1. Tesalonickým naopak mluví o tom, jak mít naději. And these are the kinds of qualities that enable us to be ready for Jesus' coming. To jsou ctnosti, které potřebujeme k tomu, abychom byli připraveni na druhý příchod. And in Romans he teaches us how to have faith. V Římanům se naopak soustředuje na to, jak věřit, And jak mít víru. talk a little bit about that tomorrow. A o tom budeme mluvit zítra. So for Paul to be dedicated to God, Pro Pavla být oddán Bohu, to be faithful in the qualities of spiritual life, být věrný v tom duchovním životě to be living spiritually in the present. a žít duchovně v přítomnosti, This is what being ready for the second coming of Jesus is all about. to jsou 3 věci, které znamenají být připraven na druhý příchod. I would just mention briefly Rád bych zmínil krátce, that in this passage there's a whole bunch of contrasts. že tahle pasáž obsahuje plno kontrastů. There's darkness and light. Světlo stojí v protikladu k temnotě. There's night and day. Den a noc. There's sleeping and being awake. Spánek a bdělost. There's drunk and there's sober. Opilost a střízlivost. There's being dressed and being naked. Nahota a oblečenost. There's contrasts here. Jsou to kontrasty. It should not be that difficult to tell the way of God from the way of the enemy. Vždyť nemůže být tak obtížné říct, která cesta je boží a která cesta je ďáblova. Because the two paths are leading in different directions. Obě cesty vedou opačným směrem. Let's read verses 9 to 11. Pojďme přečíst verš 9. až 11. Vždyť Bůh nás neurčil k tomu, abychom propadli jeho hněvu, nýbrž abychom došli spásy skrze našeho Pána Ježíše Krista. On zemřel za nás, abychom my, ať živí či zemřelí, žili spolu s ním. A proto se navzájem povzbuzujte a buďte jeden druhému oporou, jak to již činíte. There are many things we could say about this passage. I o téhle věci, o téhle pasáži se dá říct mnoho věcí. But our week is coming to an end, so I will just focus on a couple of things. Nicméně, jelikož už je pátek a zítra končíme, tak mi dovolte jenom několik málo poznámek. Do you notice that Paul says that Christ died for us so that we would live for him whether we're awake or asleep? Všimněte si, že on říká, že Kristus za nás zemřel, abychom žili, ať už spíme, či jsme vzhůru. Our translation says whether we live or how we are dead. All right, well, the original is awake or asleep. Nicméně ten originální text by český říká živi či zemřelí, tak ten originál říká, ať spíte, či jste bdělí. The translation is not staying close to the original, but it is trying to be helpful. Yes. Ten váš překlad není úplně doslovný, ale snaží se vám pomoci porozumět tomu textu. Because in the original it's a bit strange. V tom originálu je to zvláštní.
On the one hand, he says, be awake, don't be asleep. Na jedné straně říká, buďte vzhůru, nespěte. But then a few verses later, he says, it doesn't matter if you're awake or asleep. A o několik veršů později jakoby říká, vždyť na tom nezáleží, jestli spíte nebo jste bdělí. And because of that problem, the Czech translation interprets here. Kvůli tomuto problému čeští překladatelé vykládají ten smysl. Now, I would say that my personal preference is a translation that stays closer to the original. Já preferuji raději překlady, které jsou doslovnější. Because this translation, while it is correct, has taken away from you the flavor of the original. Byť ten váš překlad je v zásadě myšlenkově správný, tak vám jakoby bere trošku tu příchuť od toho originálu. The translation is... There's a footnote. That's a footnote. Footnote is helpful. Good. Okay. So what happens is that Paul is using the metaphor differently in verses 6 and verse 10. Pavel tady tu metaforu vlastně používá trošku jiným způsobem. In verse 6, waking and sleeping is a metaphor of being conscious in the present or having your mind wandering. V tom 6. verši, když Pavel mluví o spánku či bdění, tak vlastně mluví o tom, zdali žijeme v realitě, v přítomnosti, anebo zdali naše mysl bloudí někde jinde. In verse 10, it's a metaphor of whether you're alive or whether you're dead. Naopak v 10. verši tu metaforu používá k tomu, aby označil to, zdali jsme mrtví či živí. And it's pointing back to chapter 4, where that's the use of sleep there. A stejně používá tuhle metaforu i ve 4. kapitole. So this is an important point for interpretation. To je důležitá věc pro výklad. Sometimes we read a word in one text and interpret it by another text. Někdy čteme nějaké slovo v kontextu nebo v jednom textu a vykládáme ho díky jinému. And that can often be helpful. To může být někdy nápomocné. But in this case it would lead to a contradiction. Nicméně v tomhle případě by nám to nepomohlo, byl by to vlastně jakýsi protimluv. So it is important when we compare texts with each other. Proto když porovnáváme dvě biblická místa, that we look at the context of both to make sure that it's a true comparison. Je důležité, abychom hleděli na jejich kontext, jak jsou použitá tam ta slova, aby to srovnání bylo nápomocné. In this chapter, waking and sleeping are used in two totally different ways. V této kapitole jsou ty metafory spánku a bdění použité vlastně dvakrát úplně opačně. And Paul does that a lot. To dělá Pavel relativně často. In Romans 3, he uses the word law in two different ways in the same verse. V Římanům 3. kapitole Pavel používá slovo zákon a v jednom jediném verši to slovo má odlišný význam. He says the law has nothing to do with salvation. On říká, zákon nemá nic společného se spasením. And then he says the law has everything to do with salvation. A zároveň říká, zákon to je základ spasení. In the same verse. Ve stejném verši. If we have time, I will include that in the sermon tomorrow. Pokud na to bude dost času, tak se pokusím to zahrnout do svého zítřejšího kázání. But it shows the importance of reading every text carefully in the context. Ale nám znovu připomíná, jak důležité je číst každý text velmi opatrně a vnímat jeho bezprostřední kontext. If we don't do this, it is very easy to read ourselves into the text. Bez toho budeme projikovat své vlastní myšlenky do toho biblického textu. Verse 11. Verš 11. He repeats what he said at the end of chapter 4. Znovu opakuje to, co říkal na konci 4. kapitoly. Encourage each other. Povzbuzujte se navzájem. Build each other up. Buďte jeden druhému oporou. Just as you're already doing. Jak to již činíte. So here's another more and more text. A to je zase ten text, který říká, a buďte v tom ještě důkladnější, dělejte to víc a víc. He says, I'm glad you're encouraging each other. On říká, jsem rád, že se povzbuzujete. So keep on doing it. A dělejte to i nadále. And here's how I'd like you to do it. A já bych rád, abyste to dělali takto. I want to go to verses 12 to 15. Rád bych pokračoval verši 12. až 15. It is one of the most neglected passages in the Thessalonian letters. Myslím si, že to jsou verše, které většina vykladačů prostě přehlédne v prvním Tesalonickém. And yet for me it is one of my two favorites.
Byť pro mě je to jedna z dvou nejoblíbenějších pasáží. Because the New Testament talks a lot about discipleship. Nový zákon rád a často mluví o učednictví. And a lot about mentoring. A o duchovním vedení. But it doesn't really tell us how. Nicméně málo kdy vysvětluje, jak by se to mělo dít. And this is the best text in the whole New Testament for how a leader should treat other people. Ale tohle je jeden z textů v Novém zákoně, který nám říká, jak by měl duchovní vůdce vést ty ostatní. And how people should treat their leaders. A jaký vztah by měli mít lidé ke svému vůdci. There's an intricate relationship of mentoring and discipleship that goes on in every church. Jste si jistě vědomi toho, že vztah mezi tím, kdo je představený ve sboru nebo v církvi a těmi, kteří jsou vedeni, je často problematický. But I'm not sure that we do it very well. A myslím si, že ne často víme, jak na to. And I think Paul's counsel here in verses 12 to 15 is very, very good. Pavlova rada ve verších 12. a 15. je dle mého názoru výborná. In verses 12 to 22, there are about 17 pieces of advice. Ve verších 12. až 25. můžeme najít přibližně 17 různých rad. And this is extremely interesting in the original language. V řečtině je to velmi zajímavá pasáž gramaticky. In the first 9, the verb comes first. V prvních 9 verších přichází nejprve sloveso. And in the last 8, the verb comes last. Ale v posledních 8 verších je naopak v tom slovosledu sloveso až poslední. So it's almost like poetry. Je to jakási poetická struktura. The first 9 pieces of advice are about ministry. Prvních 9 rád se týká kazatelské služby. About mentoring and discipleship. A učednictví a duchovního vedení. And the last 8 are about personal experience. A posledních 8 rád se týká osobní zkušenosti. So if we had a lot of time, it would be good to go through all of these. Pokud bychom měli dost času, bylo by skvělé, kdybychom prošli všechny. But I'd like to look over with you the first group of about 9. Ale dovolte mi soustředit se hlavně na tu první skupinu těch prvních 9. And then after the break, we will go to 2 Thessalonians and look at the most challenging text in that letter. A po přestávce se budeme věnovat druhému listu Tesalonickým a to té nejproblematičtější pasáži. In verses 12 and 13, ve verších 12 a 13 Paul is talking about how people should look at the leaders in the church. Pavel říká, jak by lidé měli hledět na představené sboru. Evidently there was some tension in the church between the leaders and the people. Je logické, že v Tesalonice bylo napětí mezi vedením sboru a lidem. It seems that some of the people were not respecting their leaders. Lidé nerespektovali své představené. And so Paul speaks to that issue in verses 12 and 13. A proto o tom Pavel mluví v těchto verších. So would you please read verses 12 and 13? I would. Žádáme vás, bratří, abyste uznávali ty, kteří mezi vámi pracují, jsou vašimi představenými v Kristu a napomínají vás. Velmi si jich važte a milujte je pro jejich dílo. Žijte mezi sebou v pokoji. This is a very, very interesting statement. Velmi zajímavý výrok. This is part of the building up that Paul was talking about in verse 11. To je součást toho, když Pavel mluví o vzájemném povzbuzování se ve verši 11. We build each other up when we help each other in the spiritual walk. My se doslova jeden navzájem budujeme díky tomu, že si pomáháme v té duchovní cestě. And building up includes being open to leadership. Povzbuzování znamená být otevřený tomu, že mám svého představeného, vedoucího. To being open to mentoring. Být otevřený duchovnímu vedení. I mentioned to you that stages 2 and 3 in the stages of faith are usually not very open to mentoring. Já jsem zmiňoval to, že ta stádia 2 a 3 v tom rozvoji víry nejsou obvykle příliš otevřená tomu duchovnímu vedení. They already know everything. Vždyť ti lidé vědí všechno. Particularly stage 3. Zvláště když jsou ve fázi 3. And Paul is encouraging them. A Pavel je povzbuzuje. Be open to those who are leaders over you. Buďte otevření tomu, kam vás vedou vaši představení. They are working very, very hard. Oni pracují, velmi pracují. Leadership is really very hard. Být představeným není snadné.
It took almost 4 years to fill the position that I currently have. Trvalo 4 roky, nežli se našel někdo pro práci, kterou právě teď dělám. Because nobody really wanted to do it. Protože nikdo neměl odvahu se do toho dát. It is not easy to be in leadership. Není snadné být ve vedoucí pozici. It's not easy to be a conference president or a union president. Není snadné být předsedou sdružení nebo unie. And it's amazing to me with the graciousness with which most handle the position. A já jsem v úžasu s tím, s jakou grácí často lidé tuhle pozici zvládají. Paul in verse 12 speaks of leaders as those who are over you. V 12. verši Pavel o těch vedoucích nebo představených mluví jako o těch, kteří jsou nad vámi. Who labor among you. Kteří mezi vámi pracují. And this word for labor means drudgery, it's hard work. A ta práce, to je tvrdá práce, o které se tady mluví, dřina. And they admonish you. Oni vás napomínají. It's a word for instruct. Napomínají. Warn, yeah. The Greek word here is a tough word. To řecké sloveso je obtížně přeložitelné. What it's basically saying is like you take two people and you knock their heads together. Jako kdyby se tam naznačovalo, že to, co dělají, je, že když se dva hádají, tak oni je vezmou za flígr a otloučují jim hlavy o sebe. Some people can be difficult. Jsou lidé, se kterými se prostě nedá vyjít. And the only thing you can do as a leader is knock their heads together and hope they get some sense. A někdy prostě vám nezbývá, když jste jejich představení, než udělat to, že jim prostě vynadáte. Now when leaders take tough actions like that, když vaši představení dělají nějaké takovéhle velmi obtížné kroky, there will usually be resistance. Obvykle to zbudí odpor. People will tend to retaliate. Lidé se budou chtít pomstít. This strong word doesn't mean that there's a bad intention. To slovo nenaznačuje, že motivace by byla špatná. There are times when leaders have to say this is not working out. Jsou chvíle, kdy představený prostě musí říct tudy ne, přátelé. There's either going to be a change in your behavior or we need to find someone else to do this job. Buď změníš své chování, anebo budeme muset najít někoho jiného. And it's never pleasant to be on the receiving end of such instruction. A dovedete si představit, že ten, komu se takovéhle káznění děje, není nadšen. And evidently there were a lot of people in Thessalonica that were not appreciating leadership. A je zřejmé, že v Tesalonice bylo mnoho lidí, kteří úplně nebyli nadšení z toho jejich vedení. So Paul advises them to esteem their leaders highly. Pavel jim říká, aby si vážili svých představených. It is natural for the selfish human heart to look down on leaders. Je přirozené pro sobecké lidské srdce, že pohrdá svými představenými vedoucími. You know the decisions that they've made. Vy víte, jaké rozhodnutí udělali? You don't know why they've made those decisions. Ale často nevíte, proč ho udělali. You don't have all the information. Nemusíte znát všechny důvody. And in most cases they couldn't even tell you all the information. A oni vám často vlastně ani ty důvody říct nemohou. Because much of it is confidential. Protože mnoho je důvěrné. But it's natural for sinful human beings to criticize leaders. Ale my tak rádi kritizujeme ti, kdo jsou vedoucími. Whether it's leaders of a country, nejenom politiky, or leaders of a church, ale i vedoucí představitelé v or církvi, even leaders in a family. nebo ti, kteří jsou jaksi hlavou rodiny. And Paul here indicates that leadership is a tough job. Pavel říká, že být představený to není snadné. And that the healthiest approach is to esteem leaders highly for the hard work that they do. A je zdravé, abychom ve sboře si vážili svých představených. Evidently in Thessalonica there were people who were naturally critical. V Tesalonice byli lidé, kteří tak rádi kritizovali. And he's encouraging them to change their attitude. A Pavel jim říká, aby to nedělali, aby změnili svůj postoj. Verses 14 and 15 turn the tables. Verše 14. a 15. mění perspektivu. And now he's speaking to the leaders. A najednou ti, kteří jsou na paškálu, jsou právě představení. And telling them how to lead and mentor. A Pavel jim říká, jak vést duchovně. Read verses 14 and 15. Klademe vám na srdce, bratří. Kárejte neukázněné, těžte malomyslné, ujímejte se slabých, se všemi mějte trpělivost.
Hleďte, aby nikdo neoplácel zlým za zlé, ale vždy usilujte o dobré mezi sebou a vůči všem. Here he's giving advice to leaders. Mluví k představitelům. And he církve. begins by saying, admonish the unruly. A říká, kárejte neukázněné nejprve. That word admonish again is the word for knocking people's heads together. A znovu to kárání, to je velmi jaksi přísné takové káznění. There are members in the church that are out of order. Jsou lidé v církvi, kteří nemají kázeň. They are willfully difficult. Oni jsou vědomně problematičtí. They like to disobey the rules whenever they can. Oni rádi porušují pravidla, kdykoliv mohou. The issue here is particularly an attitude. To, o co se tady jedná, je jejich postoj. That there's willful disrespect. Je to vědomé nerespektování. Paul counsels patience. Pavel radí trpělivost with everyone. s každým. And so a good leader will put up with some of that. Takže dobrý vedoucí církve by měl být trpělivý. But there comes a time when the willfully difficult can be a negative for the church. Ale jsou chvíle, kdy takový člověk může být prostě destruktivním elementem ve sboře. When being patient with them does more harm than good. A být jaksi tolerantní vůči nim vlastně škodí tomu společenství víc, než by to bylo k jeho dobru. And at times like that, leaders may need to take forceful action. A v takové chvíli je potřeba prostě zasáhnout tvrdě. But you cannot treat everyone the same. Nicméně není možné chovat se ke každému stejně. People are different. Lidé jsou přece různí. And the punishment that works for one would destroy another. A reakce vůči jednomu může druhého zničit. There's a second class of people in the church. V církvi je ještě druhá skupina lidí. He says, encourage the faint-hearted. A sice ti, o kterých Pavel mluví, když říká, abychom těšili malomyslné. In the original language, the word is little souls. V řečtině se tam mluví o maličkých dušičkách. There are people who are insecure. O lidech, kteří jsou nejistí. They have a very low view of themselves. Kteří mají potíže se sebevědomím. They are anxious and fearful. Jsou úzkostní, plní strachu. He doesn't say admonish them. On neříká kárejte je. He says encourage them. On říká těšte je. These people matter to God. Musíte si být vědomi toho, že tihle lidé jsou vzácní v Božích očích. And he calls on leaders to reach out to them. A říká, aby i jim se ti vedoucí věnovali. These are people that are often telling how miserable their life is. To jsou lidé, kteří si neustále budou stěžovat na to, jak špatný život žijí, myšleno smutný, nešťastný. They don't feel like they can never do anything right. Oni mají pocit, že všechno je v jejich životě špatně, že mají prostě smůlu ve všem. So these people need to be encouraged. A ti potřebují potěšení. But there's another class of people. Ale mluví se tu ještě o jedné skupině. He says help the weak. Ujímejte se slabých, říká Pavel. And this word normally is a physical word. To ujímání se naznačuje jakýsi fyzický akt. If you take it literally, doslovně it would mean people who are sick. Se tady mluví o lidech, kteří jsou nemocní, people who are handicapped, kteří mají nějaký tělesný handicap, people who are not completely human. Human? They're not physically complete. Lidé, kteří mají prostě nějaké tělesné postižení. But in the New Testament, this word is normally used for spiritual and moral life. Nicméně v Novém zákoně je běžné, že to slovo označuje jakýsi spirituální nebo morální rozměr lidské bytosti. There are people who are handicapped spiritually and morally. Jsou to lidé, kteří jsou duchovně nebo morálně postiženi. They believe strange things very easily. Věří prapodivnostem. They are easily discouraged when hardship comes. Oni se, když přijdou potíže, tak snadno zmalomyslní. They are fearful of new things and changes. Bojí se nových věcí a změn. They have a good heart. Mají v jádru dobré srdce. But they lack knowledge. Ale chybí jim vědomosti, znalost. They may be a prisoner of the past. Jsou možná vězňové své vlastní minulosti. One of the problems with the weak jeden z problémů těch slabých is that they're easy to ignore. Je to, že je snadné je přehlédnout. Because they may not complain.
Protože oni si možná nestěžují. But he says, help the weak. Ale Pavel říká, ujímejte se jich. Take an interest in them. Zajímejte se o ně. They need support more than most people do. Oni potřebují vaši podporu možná víc než kdokoliv jiný. And then he says, be patient with everyone. A potom říká, mějte trpělivost se všemi. Patience is almost always appropriate to every situation. Trpělivost je vhodnou reakcí téměř v jakékoliv situaci. But here's where it gets really interesting. Ale tohle je zajímavé. Verse 15. Ve verši 15. See that no one repays evil for evil. Hleďte, aby nikdo neoplácel zlým za zlé, říká Pavel. But always seek to do good to one another and to everyone. Ale vždycky usilujte o dobré mezi sebou a vůči všem. There's something that's not absolutely clear here. Tady je jedna věc, která je nejasná. Is Paul here speaking to the leaders of verse 14? Mluví tady dál Pavel k těm, kteří jsou vůdci církve? Or is he including verses 12 and 13 and speaking to the whole church? A nebo zahrnuje i verše 12. a 13. a mluví tady ke všem křesťanům? The nearest reference is verse 14. To nejbližší, co by mohlo mít stejný podmět, je verš 14. And when you read the whole passage, you get the impression he's speaking to the leaders. A pokud bychom to četli jako jednolitou pasáž, měli bychom spíš dojem, že mluví stále k těm, kteří jsou vedoucími v církvi. It seems that in Thessalonica, the leaders were active in admonishing the people. Zdá se, že v Tesalonice ti, kteří byli představiteli církve, kárali. And the people were not appreciating it. Což se samozřejmě ostatním křesťanům, kteří jsou káráni, nelíbilo. And when leaders take an action that the people don't like, když vedoucí církve dělají něco, co se lidem nelíbí, the people have a tendency to attack the leaders. Oni mají jaksi tendenci logickou postavit se proti nim. And for leaders in particular, this is very, very important. A proto si myslím, že ta rada je velmi důležitá, hlavně pro představitelé církve. And I suspect that most of you here are leaders in the church, or you wouldn't be here. Myslím si, že většina z vás jsou do jisté míry těmi, kteří jsou představiteli vašich sborů, jsou ve výborech nebo kazatele. When you are trying to help members, když se snažíte pomoct vašim členům, trying to guide them in the right way, vést je, and they don't respond with thanks, a oni na to nereagují nějakou vděčností, but instead they attack you, ale obratí se proti vám, speak against you, mluví proti vám, it is natural at that point to retaliate. Je logické chtít jim to vrátit. How dare you challenge my leadership? Co si to dovoluješ? You're not talking against me, you're talking against God. Proto když mluvíš špatně o mně jako kazateli, mluvíš špatně o Bohu. Paul suggests a different approach. Ale Pavel naznačuje něco jiného. Do not retaliate. Neoplácejte. Do not repay evil with more evil. Neoplácejte zlé ještě větším zlem. When leaders retaliate, když ti, kdo vedou, oplácejí, they encourage the members to retaliate all the more. Potom je to příkladem všem křesťanům v společenství, aby opláceli. Somebody has to break the cycle. Je tady někdo, kdo musí přetnout ten bludný kruh. Or a church can descend into a vicious family fight. A nebo se ta církevní rodina změní v rozvodový spor. So it's very, very important that leaders stand above the fray. Je proto důležité, aby představitelé církve byli jakoby moudřejší, zralejší. That they recognize that their leadership is not their own. Aby si byli vědomi toho, že to, že vedou, není z nich. It is a calling from God. Ale že je to povolání Hospodinovo. And that God is calling them to love the people even when they're not lovable. A Bůh je povolává k tomu, aby milovali i ty, kteří opravdu nejsou k pomilování. To be kind even when they're not being treated kindly. Být laskaví i k těm, kteří jsou velmi nelaskaví. It reminds me of Matthew chapter 5. Což nám připomíná Matouše 5. kapitolu. That we bless those who curse us. Abychom žehnali těm, kteří nás proklínají. We pray for those who treat us badly. Modlit se za ty, kteří nás zneužívají. That we act like our Father in heaven. Abychom jednali tak jako náš nebeský Otec. Who reigns on the righteous and the wicked all the same. Vždyť on posílá déšť na spravedlivé i nespravedlivé stejně. So for leaders in particular. Tedy zvlášť pro ty, kteří jsou ve vůdčí pozici v církvi. It is critical to maintain an even spirit even under attack. Je důležité, aby si zachovali toho férového ducha, i když jsou pod tlakem.
And if we do not, Pokud ne, it's evidence that our motives were not right. znamená to, že naše motivace nemusí být správná. And maybe we shouldn't have been admonishing people. A možná potom nemáme ani morální kredit k tomu, abychom někoho kárali. Promiňte. If we were not doing it out of love and a desire for the mission. Pokud nejsme motivováni láskou a misií, posláním Božím. So the bottom line here is Paul is speaking to both leaders and members. Myslím si, že Pavel tedy oslovuje jak představitelé církve, tak běžné členy. The goal is to build each other up, not tear each other down. A cílem vzájemných vztahů je, abychom se navzájem budovali, ne ničili. Well, there are moments when you have to knock people's heads together. Jsou možná chvíle, kdy je potřeba být ostrý. Those moments should be rare. Jsou vzácné. And driven by potential damage to the church. A samozřejmě, že bychom si měli být vědomi toho, že bráníme nějaké větší škodě, která může ve sboře nastat. Before we leave this text, ještě než přejdeme dál, let me point out a couple of things. Dovolte mi zdůraznit několik věcí. It says nothing about church offices in this text. Nemluví se tady vůbec o služebnostech. There are no elders, no deacons. Žádní vedoucí starší sboru, žádní diakoni. These come into Paul's letters later on. O nich Pavel mluvil až později ve svých epištolách. You don't have formal offices here. It's very early. Církev je ještě v tak raném stádiu vývoje, že žádnou takovouhle formální strukturu nemá. Instead, you simply have people who are over you. Jsou prostě lidé, kteří jsou jaksi představenými. So 1 Thessalonians reflects a very early stage in the church. První Tesalonickým nám umožňuje být svědky úplně nejranější fáze vývoje sboru. Offices began to come in the next 10 to 15 years. Ta struktura a služebnosti se začaly objevovat až po 10-15 letech od této chvíle. And by the time of about 10 years after Revelation, there's a fixed hierarchy of offices. After Revelation was written. About 110, yeah. A přibližně 10 let poté, co byla napsána kniha Zjevení, tedy kolem roku 100, máme jakoby jasnou hierarchii těch služebností v raných sborech. In 110 you have bishops, elders, deacons and members. V roce 110 už víme, že byli biskupové, starší diakoni a potom ti běžní křesťané. But there's no similar hierarchy here. Ale tady ještě takováhle hierarchie neexistuje. You get the impression that the leading and the following can go both ways. Zdá se, jako kdyby vedení a následování mohlo být oboustranné. I'll point out one other thing. Dovolte mi ještě jednu poznámku. Paul is very one-sided in his advice in this text. Pavel je, myslím, v těch svých pokynech hodně jednostranný. There needs to be a balance. A je potřeba, abychom to vyvážili. On the one hand, we need to honor those who are in leadership. Ano, já souhlasím s tím, že je třeba, abychom respektovali ty, kteří vedou. On the other hand, we ought to be resistant toward abuse. Ale na druhé straně je třeba, abychom se postavili v okamžiku, kdy zneužívají moc, která jim byla svěřena. And Paul doesn't address that in this text. A Pavel o tomhle nemluví. But it's addressed in other parts of the New Testament. Nicméně nový zákon o tom mluví na jiných místech. When leadership becomes abusive and self-serving, pokud ten, který vede církev, začne zneužívat moc a jenom ve svůj prospěch, people have an obligation to resist that kind of leadership. Potom je naší zodpovědností, abychom se proti takovému vedení postavili. So once again, balance can be difficult to maintain. Znovu vidíte, jak je obtížné najít rovnováhu. To respect leaders, respektovat představené, and yet be willing to hold them to account. Ale být ochotný vést je k zodpovědnosti. That can be a fine tension to remain balanced. To je samozřejmě velmi hra na nože, na které balancujeme. Evidently in Thessalonica they were overbalanced in one direction. Je zřejmé, že v Tesalonice oni byli vychýleni na jednu stranu toho kyvadla. And they were holding the leaders accountable. Oni byli ochotní jaksi trvat na tom, že představení církve musí být zodpovědní, hrání zodpovědnosti. But they were doing it in a disrespectful way. Ale dělali to způsobem, který neprojevoval respekt. And so Paul offers a corrective in this text. A Pavel tedy koriguje tu jejich pozici. But the full balance will be found in the New Testament as a whole. Nicméně nový zákon jako celek nám umožňuje vidět celý obraz.